Nemám chuť ani čas to video natáčet znovu, tak doufám, že tentokrát už to funguje. Ahoj, ahoj, vítám vás u tohle z toho informačně děkovacího videa. Asi jste si všimli, teď už je to 2 týdny a 1 den, co nevyšlo žádné video. A je to tak trošku moje chyba, protože jsem neměl žádné přetočené a zároveň to není moje chyba, protože jsem toho měl fakt moc. A doteď nestíhám. A navíc minulý týden mi tak nějak páčili osmičku, takže jsem zase až doteďka víceméně nemohl mluvit na video a navíc jsem měl extrémně velký otok, protože mi to páčili hákem, ale to není podstatné. Podstatné je to, že jste 2 týdny neměli video a mě samotnému to natáčení tak nějak chybělo. Přiznávám. Takže tímto se vám za to chci omluvit. A zároveň vám chci poděkovat. Není to tak dávno, 25.3. jsem slavil, no neslavil moc, ale slavili jsme výročí toho založení tohoto kanálu. Už jsou to 4 roky. 4 roky. 700 odběratelů a něco přes 180 tisíc zhlédnutí, což není vůbec špatné, když si to tak vezmete. Nejsledovanější video má něco přes 9000 zhlédnutí. Samozřejmě ten počet odběratelů je relativně malý za tu dlouhou dobu, ale s tím, jak se mi vedlo za ty dané roky, nemůžu říct, že jsem nespokojený. Já nikdy nečekal, že by mě mohlo odebírat 700 lidí, když jsem zakládal ten kanál. Já jsem ani nevěděl, jak fungují editační programy, nahrávací programy, stříhat jsem neuměl a mluvit na kameru jsem taky neuměl. Teda některé ty věci se úplně nezměnily, ale snažím se pracovat a nejenom zlepšovat sebe a zlepšovat to, jak já dokážu pracovat, ale i techniku a všechno. Takže neustále trávím čas Albertovi, protože potřebuju peníze z brigády a to, abych mohl něco zlepšovat. A zároveň tímto chci učinit takové prohlášení. Kromě poděkování a kromě toho, že no, kdo chce být milionáře, nejsem si jistý, kdy přesně to vydám. Loni se mi to vůbec nepovedlo, ani takové to poděkování, i když třeba pozdě jsem neudělal, protože to byla doba, kdy jsem zrovna absolutně neměl čas na nic a nezvládal jsem vůbec nic. Ne je zrovna hezká doba, na kterou chci vzpomínat, ale je vedlejší. Kdo chce být milionáře, bude. Natočím to, stejně jako jsem to natočil první a druhý rok, co jsem slavil tak nějak založení tohoto kanálu. A teďka vám chci udělat takové prohlášení. Protože příští týden, teď už to je přesně za týden, budu v Curychu ve Švýcarsku 4 dny přes Velikonoce a nejsem si jistý, jestli stihnu natočit dostatečný počet videí, abyste se za tu dobu, co budu pryč, abyste měli nějakou náhradu, nebo jak to jenom říct, tak prohlášení ještě teď, i když na to nemám vlastně vůbec čas, pro vás natočím to Q&A slibované, a nejpozději příští týden v sobotu vyjde. Já to zedituju, i když na to nebudu mít čas, tak to prostě udělám. Ať mě to bude stát cokoliv. A dostanete teda nejpozději příští týden v sobotu Q&A. Do té doby, pokud nebude žádné video, tak se omlouvám, ale jinak to prostě nejde. Ale hlavně vám chci poděkovat, protože teďka, co se rozjelo kolem toho posledního, kolem toho videa o tuberózní skleróze, to je super a já zvažuji, že udělám ještě jedno video, kde se na to podíváme trošku podrobněji, trošku z jiného pohledu, nejenom z toho mého. Takže mi dejte vědět, jestli byste to chtěli. A teď už se s vámi rozloučím, zatím se mějte a ahoj.